Čo lidi, právě je 1 hodina a 20 minut. A já jdu dělat náramky, jo? Jedna typka, tak chtěla zjistit, co na mě svítí. Je to textura, velký světlo, který mi podsvěcuje pokoj. Vlastně nepodsvěcuje, protože tu texturu tady mám takhle. Takovou mám texturu. A dneska si... Takže jedna holka. Mám takový tvořivý boxík. Já chvilku rozsvítím. No max. Tak. Budeme dneska dělat. Dneska budeme. Mám hodně náramků. Tady se nevelký. On svítí i na té textuře. Když tam jde, ono to svítí, ale no to počkejte. Ono to svítí, když tam je modré. Jo. Takhle to svítí. Tady jste moje náramky. A dneska si... věšáček mi padá. Dneska si ukážem, jak si ty náramky udělat. Už jsem myslela, že padá světlo. No teď si to musím dostat. Co tam bylo? Jo, tohle bylo. Jo, tohle. Takže si ukážem. Takže tady to, nabírátko. To mega unavená, jo, takže to asi dotačím zítra, nevím jak vy, ale... Na plus nechoď. Ale jakože... Ten, kdo háčkuje, napište mi všichni, kdo háčkuje já. Aby jsem věděla, jestli teď se mnou háčkujete. Saša, já děkuju. Sonja, já. Wendy, já. Děkuju. Tak teď si můžete se mnou. Takže jestli máte tady to, nabírátko, síčko a toto. Myslím, že to je 20 milimetrový. A teď si řekneme, co uděláme. Nebo jakože vy to nemusíte dělat, ale já si dělám dvoubarevný. Takže naberem tak tolik. Tak. Tolik. No to strašně hezky svítí, takže tolik. Ještě trošku naberu. Tak. A ještě můžu jedno, tak já si naberu tohle. Takhle to navlíkneme na prst a tady teď s tím jako zatočíme. Tak. Vyndáme.
tohle dáme pryč. Ono to hezky jakoby, že svítí na nás. Když tam dáte zelenou, jo, tak teď to bude trošku svítit hezky. Nebo modrá, teď nevím. Jo, modrá, tak budu si pamatovat modrou. Tak ty barvičky, co jsem si vzala, zamícháme, aby jsem si je popletla schválně. Já to chci dělat poslepu, jo? Dělat to umím a poslepu taky. Takže jedna sponka dáme na to. Překřížíme. Dáme nějakou barvu, nevím jakou, to je jedno. Tak. Teď to je jednoduchý. Vezmeme, no to chci nějak ukázat. Tady tom. Tak vezmeme boom. Boom, je to mega těžký, takže potřebujete rodiče. Tohle je mega těžký, jo, takže teď jsme to někam vystřelila. No, samozřejmě, to zase uděláme jednou, protože se mi to rozbilo. Takže koukám na Adisbaka, kdyby něco zdravím Adisbaka. A takhle si to dáme na to jeden. A nějaký random si tam taky dáme. Tak, tady to je mega těžké, takže poprosím, abyste si vzali rodiče. Wow. Spíš, aby u vás byly rodiče celou tu dobu, protože tohle celou dobu budeme dělat. Takže aby spíš u vás byly, protože tohle celou dobu budeme dělat a mně se to zase nepovedlo. Tak uděláme černou. Tak, no to jsem nastřelila do vlasu. Tak, zase překřížíme. A ten začátek, aby u vás byly rodiče. Protože já to zvládnu, ale vy ne. Takže vezmete si, překřížíte. Teď si to musíte vzít. To esíčko. A už se mi to rozbilo. Proto říkám, aby u vás byly rodiče. Tak já se vám ozvu, až to budu mít hotové. Už to konečně mám, takže aby to bylo takovéhle se sprakem. Posuneme dolů. Vezmeme nějakou gumičku. Mám mě ne stejnou. Tohle je taky mega těžký, jo, takže tak. Mám. A takhle celou dobu. A já se vám ozvu, až to budeme mít hotové. Dokončím ten náramek a zítra to taky dokončím. Mám to a ukážu vám zakončení.
Takže vemte si nějakou gumičku, tady to, provlíkněte a pomalu to sundejte. Vemte si tu gumičku a provlíkněte to. A za vším je fantazie. Tady nejvíc platí, že škola je hrou a práce vás může bavit. Potřebujete jenom chuť tvořit. Jo, potřebujete chuť tvořit. Mně se to mám rozdělilo. A musíte to držet pevně takhle, protože se vám ten náramek může rozdělat. A může se vám prostě rozdělat. Já už to mám. Teď to musíme provlíknout háček. Teď si vzít ten háček a takhle jenom provlíknout. A další do sbírky. Teď jsou náramky. Děkujeme za všechny tyto náramky, že jste si řekli barvu. A děkujeme a ahoj.